Ahojičky, vítejte naši vrát. Dneska si zahrajeme Minecraft, ale na jednom serveru, který je jenom pro kámoše. Ale jinak tady máme, tady si tady zahrajeme. Představím vám nějak naši bejsku a nějaké farmy a zkusíme si postavit ještě sugarcane farmu. Automatickou. Tady si snažím stavět tu farmu, ještě mi tady chybí dovést zombík. Ta farma bude funkční, aby, kdybyste neviděli díly, až jsme stavili Iron Golem farmu, tak dáme ho do popisku videa. Dám ho. Tady mám jinou farmu, kterou budu mít taky, ale teď jsem tam musel dovést 3 villagery, nebo 2 jsem měl první, abych jim rozmnožil. Chyběl mi jeden, abych mohl množit 2, tak jsem tam dovezl jednoho. Tady mám creeper farmu, jak můžete vidět na minimapě, teda na mapě teď. Tady jsem si stáhl včera shadery, minimapu a takhle celkovou mapu. Ještě když dám Ečko a dám shift nebo alt, tak vidím takhle, a když dám jenom shift, tak tam vidím, co tam je. Jo, tady mám 10 netherite ingotů na zakázku pro kamarada za studia. Tady ta farma funguje za tu dobu, co tady teď dělám tady tuhle farmu, tady takovou 15 minut jsem začínal. Tak už se nás nafarmoval trošku víc, to, gunpowderu. Momentálně gunpowder používám na těžení netherite. Používal jsem ho na, na prodej jsem ho používal, teď ho používám na ten tečka. Tady mám jabarák. Jdu částečný. Dějte. Tady takové menší nulovky, co jsem našel třeba jenom v nedru a tak. Tady mám postel svůj, zase bych si měl dát respawn a vyspat se. Potom vám hned ukážu. Tak tady, tady mám tajný vchod, nebo vlastně netajný vchod, ale tady mám na sugarcane farmu, kterou dneska zautomatizujem. Slyším zombíka, že já mu mírá venku, a když jsem ho viděl na minimapě. Tak teď si najdeme pro ty potřebné věci, to bude strašně moc hopperů celkově. To bude strašně moc. Ale nevadí. Jo, já jsem nezasadil ty mrkve. Tak moment, ještě si zasadíme mrkvičky tady. Ať máme příjemný jídla. Momentálně používáme mrkve, nebo aspoň já používám mrkve. Tak já si je zasadím a můžeme jít na tu farmu. No a takže si skočíme do skladu pro ty věci. No tak to je všechno. Tady máme sklad. Do k redstone věcím, tady takhle. Hopry, pistny, více pistnů, to můžu zahodit. No, tak, observery, tak a redstone. Ten takhle a ještě redstone torče. Ty dáme. To nepotřebujeme tohle. A podstavíme si ještě, tady máme koleje. Sama si hodí, že dáme power trip, no i když. Stak těho, stak toho. Ať máme takhle vyrovnaný. Tak, ještě, jestli chcete, ještě vám ukážu spawn klidně. Cestou si koupíme u kamoše to, iron bloky, protože ta farma ještě. Já jsem dostal ven. Mě zajímá, jestli dostal ven, typku. Dobrý, přikryju. Jo, tady spad. Kolik vás tam je? 1, 2, 3, 4. Já by tady měl asi nějak. My tady uděláme díru. Jak uděláme tady vedle té farmy, že bude tady kolem díra. A co mi tady nedávají.
Tak. Měli by se dokázat množit sami už. Já jsem tam hodil 300 mrkví. Jsem si radši... Omlouvám se, že trochu ty přípravy trochu déle trvají. A tak, to by mělo stačit. A teď si jdeme na ten spawn. Potom se dostaneme nedrem. Domů, to bude rychlejší. Já bych celkově vám teď chci... Toto videjko bude trošku delší, protože vám chci ukázat, že točíme 5 minut. A co nám představil celý barak, no, mi kámošů. Tak, tady je můj obchod, nebo náš. Tady za 15 diamantů je nedrak. Můžete mi poradit, co bych třeba mohl provat. Potom tady máme Torrents 2, Torrents 3, Fortune 3, Sharpness 5 a Protection 4. Tady máme nějaký armor, tam je jenom zatím jeden. Pes jsem tam zapomněl doplnit. Jeden krumpáč, jeden dia. Jedna sekirka, jeden dia. Jedna lopata, jeden dia. Raketky 4 taky, totem of Ninja 7. Tady, jo, počkej. Já tady jsem to chtěl dát. To je... to. Tam jsem dal kamošovi pár dia, ještě. Tak tady máte moje diamanty. A snad tady kamu... Jo, má. A 4 diamanty. Tak a jdeme nedrem, vám ukážu. Tak. A protneme si nedrem. Jo, a tady máme cestu my. My bydlíme strašně blízko spawnu. A teď si můžeme vrhnout na tu farmu. Konečně, už. Tak. A jdeme na farmu. Jinak, doufám, že se vám líbí ty shadery, jsem si stáhl. A celkově ty věci. Tady tohle, dobrý. Tady, už vidíte, až se jmenuje ten šalker. Zaplať to dia, já si to vyzvednu. A kdyžže bych ho někde musel položit. Dřevo už se pevně mám. Tady by mělo být nějaké. Tak, není. Tak, jdeme do skladu. Jo, tak si rychle zaletíme do skladu. Máme tady beacon. Ten si dost líbí, že na to jsme použili dost železa. A naštěstí na to jsme měli ještě svoje železo. Co je tohle? Blok, kvarc. Dřevo. To je mohlo stačit půl stáku, dejme tomu, skoro půl stáku. Ten minimapa je fakt dobrá, že podle toho, jestli je to na vaší úrovni, tak to svítí úplně barevně, nebo jakože úplně jasně, že prostě jak by to mělo být. A jestli ne, tak prostě to moc nesvítí. Já tenhle meč vypadá dobře, protože tam mám. Jo, tady dám hopry. Tak. Budeme trošku možná mít větší farmu. Že nejenom jednotlivou, ale tak. Teď přidělat pár železa. Tak. Tak, pozdravíme. Teď si vezmeme takhle. 8, to nám vůbec nebude stačit dřeva. Dobrý, tak. No to jsem... 14, jo. Jo, vyjde to. Jo, vyšlo to. Máme 26. To tak na... Začneme zprava. Tady to asi celé. Takhle. Dáme pryč. O, lagy. Trošičku víc. Jako kdybych jel bez shaderů, tak by to třeba na takových 500 možná pojede v pések. Takže tady bude redstone, takže zatím bude redstone, takže takhle. Tak. Věda, že jsem už jednu dělal, tak můžete tady vidět. Tak. Jinak, jakože můžete říct, že potom musíte až restart bude až za rok, nebo o prázdninách, celého serveru, že se úplně všechno vyresetuje.
Ale budu dávat nějak asi pravidelněji videa z tohohle. Z tady tohohle serveru. Že jakože, jak jsme na tom. A tak. Nebo spíš. Teď většinou jakože. Víte, že moment, o pár bloků jsem šel výš a vidím vrch a teď jsem šel níž a vidím tady to podzemí. Že to je fakt jako ta minimapa je fakt jako dobrá. Kde tady budou ty písny. A zatím redstone. Ne, redstone budou oblok. Tady bude to. Ten observer musí být na třetím. Jeden, dva, tři. Takže tak kdy. A písny, jo, tak o jeden. Teď jsem tady tuhle řádu kopal úplně zbytečně. Tak. Dobře, tak tady tuhle řádu znova. Jo, už jsem se zlekl, že tam měly být pistny. Může to nějak jako tady, někdy dáme půlku třeba tady tak. Že tady. Takhle. Bude polovina. No, možná. No to tak necháme. No, tak o dva ještě vlevo. Tak. Ale to bude dobrý. Tak. Teď si vezmeme pistny. Ty dáme tady. Tak, tady taky pisten. Prosím, ale když si mi takhle. Takhle. Dobře. Počkej, tady tenhle blok odkopnem. Teď. Teď. Dobře, tak to dáme takhle. Tak. To je skoro bylo. Teď si vezmeme. Třeba někde tady v polovině dáme observer. No, třeba tady tak. Jo, oblok skupný. Elitru se tam dostaneme. Takhle. Up. Teď si vezmeme redstone. Ještě vezmeme observer. Tak, nádhera. A ještě jednou. Tak. A skoro funkční farma. Ta první. Tak. Skoro to funguje. Teď zkusíme vzít sugar cane. Jo. Farmu už zasadím. Protože už by měla nám skoro fungovat. Když nám chybí dát. Jo, funguje to. Good, super. Tak, teď jsme takhle. Tak, napíšeme zase pozdrav. Když jste nevěděli, co to je, tak jakby je to hlava. A teď by je to lomítko. Jakby mávající takhle. Takže ahoj. Chápete? Doufám. Tady bude redstone zase. Jo, tady bude zase redstone. O, trošku. A se to sklidíme úplně. Zase. Trochu se to někdy lagne, jakože když začne moc třeba teď trošku kousa. Kouše, tak. Ale tak, snad to moc nepůjde cítit na videu, nebo jakože na videí, protože neměla by ani moc. Ale tady ta voda je prostě k ničemu. Nebo není, vlastně. Pistny. Použijeme boumil. A jo, tak i tak musíme jít proto. To jsem nechtěl. Tak. Až. My ani nemáme jídlo. Jo, měl bych. Se potom podívat. Je na spawnu. Za chvilku se dostaví kasino tady u nás na serveru. Tak můžeme potom, kdybyste chtěli, tak můžete napsat, jakože, že můžeme, potom budeme mohli trošku gamblit, akorát, že v reálu
vždycky vyhrál kasina, tady je trošku větší šance, že vyhrá člověk. Ale v reálu už vždycky vyhrál kasina. Je to tak nastavené. Mám, aby někdo vyhrál, musí někdo prohrát. Tady to bude prostě vlastně od nás, tady nejbohatší člověk na serveru, si tam vykasino. Jako uvažoval jsem, že jakože taky postavím si nějaký automat v něm, v tom kasinu. Zkusíme to nabomilovat s bombilama, co máme. Protože jsme dostali jednu dárek, celý shulker block z bombilu. A s jedním medrightem. Takže jako bylo to super. No tak, to bude stačit. Taky bych rád něco jedl. Tak, a můžeme si vrhnout zase nastavení farmy. Hlavně, nevím jak vy, ale mě třeba nestíhalo pod jedním, jak jsem tam měl jeden hopper, tím to nestíhalo. Brát automaticky, bude to sám, to můžeme zkusit dostat, jsem chtěl říct. I já mám takový pocit, jo, to musí být tady. Já se potřebuju... Jo, jsem tam. Teď... Docela moment. Ne, video settings. Option, video settings. Jo, tak moment, na chvilku vypneme shadery. Protože takhle uvidím trochu víc v kejvkách nebo ve tmavých prostředích. Takže to vám najde hned. Najeď. Mojang. Najeď. Prosím, Minecraft. Díky. No tak, o moc lepší to není. Jo, aha. Já vůbec nevím, kde jsem. Jo, dokud nade mnou bude hlídat, tak... Správně. Jako jo, trošku vidím. Je tady, tady to končí. Takže tady pá. Tady si dáme redstone torch. Jo, ok, takže po to ještě jdeme. A musíme tam dát hopper. Částečně, asi bych dal při konci třeba 5. No, nevím, 7. Tak. No to zkusíme dát. Jo, tak to se trošku nepodařilo. No tak. Protože to tady nejde takhle. Tak. Doufám, že aspoň na jednu farmu by to mohlo vystačit. Tak to by mohlo stačit, to by mohli stíhat ho prý. Takže stačí udělat, no to bude stíhat. Zombík. Tak, to nám bude super dobře stíhat. Tak, super. My musíme dát všude kole. Dobrý. Jsme tu. Tak, takhle pár kolejí. Jak daleko to došáhne? Tady už ne. Jo, tak tady to nemůže být. Tady. A teď já bych to asi nechal tak, že kde to došáhne, tak tam to pojede. To by mohlo stačit. A to na druhém konci taky tak. A tady už se končí. Dobře. A teď takhle. A to bude v tom posledním hopu, si myslím.
že to mohl stínout. Je tady, co tady dělá tenhle hopr? Tak. A to zmizlo. Tak. Shift. Dík. Tak. Tady redstone torče. Hop. A kde to šáhne? Tady? Yes. Super. Tak teď si skočíme pro Minecraft. Zavazík. Minecraft pro Minecraftík. Tady bude kobl, že? Proč to je tady? Jo, ta voda tady byla. Tak se zavří. Ty. To je... já jsem tam měl vodu, aby to mohlo být dvoj. Případně tu vodu, která hned tady vedle mě, můžu zrušit. Tak. Takhle. Můžu se dostat... tak. Asi GG. Moment. Takhle. Tak, tady dáme redstone torch. No. Tak, super. Takhle, nadhera. Tím pádem, tady co je tady, tak to můžeme zničit. No i když tady bude to, jo, můžeme to zničit. Jako nevím, jestli se nám to chce zastavovat. Ne, já to štvu. Já to nebudu zastavovat. Takže provozíme tady tohle. Tady tu jednu farmu a máme jednu řádu hotovou. A ten zbytek si asi potom udělám sám už. Takže moment. Potřebuji si tady skopnout blok. Dobrý. Abych si tady někde mohl dát observer. Tak, nádhera. A teď tady všude. Redstone. Tak, super. Teď si jsme zase kobl. A budeme to mít. Teď si jen tady skočíme oblok. Tak. No a máme naší farmu na sugarcane. Takže tady bych to chtěl zasadit ty sugarcane. Tady je zasadíme. A má by být funkční. Můžeme chvilku počkat. No když. Můžeme to zkusit sami, jestli to bude funkční, jo? Víte, jak to zkusíme? Tak, moment. Já jenom vezmu. Vždycky by to mělo zůstat na tom bloku, pod kterým je minecart. Takže jako, mělo by to být super. Jo, akorát, že musíme ještě dodělat ty hopry. Jakože... Vždyť mám čestkama. Hopry. Ať to někde vede taky a nezasekte se nám to tam, kde to stojí. Teď si rychle se skočíme pro dřevo. Tak. Jau. Tady pár dřeva. Já zase lag. Hitlo mi to. A ještě jednu takhle 10. To by mohlo stačit. Jo, tak. Super staků by mělo být 6 nebo 8. 8. Takže máme 9. Jo, to by mohlo dovést do čestky. Bychom mohli dovést. Udělat tam čestku a tam to dovezeme. Tyhle šejdry, co mám já, a teď momentálně mám asi vypnuté. Jo. Tak ty má i gamer. Gamer a Alkan. Vím. Když jste chtěli návod na stáhnutí, tak vám to můžu ukázat. Tak potom napište, když tak, kdybyste chtěli. Že vám udělal tutoriál na stáhnutí. To je shaderu. Já jsem uvažoval, že tuhle řadu bych úplně vynechal, že? Protože tady nemůže být. Nebo jsem zastavil vodu až tady z téhle strany.
Nebudu se tady spawnovat zombíci. No tak takhle to uděláme, odkryjeme. Ať tady je světlo. Na druhé straně je taky to máš, jo? Skeldia. Jsi se vůbec nevšiml, jak je invisible. Jak je neviditelný. Tak. Už nás tady je tolik. Dost nás tady je, jenom nás tady už. Takhle. A tím pádem už by to mělo být všechno dobře udělaný. Tady to zakryjem. No a teď. Ano. Ještě možná provedeme. Hned donesu. Tak ještě provedeme tady kšeftík. Tingo, to je, jak jsem říkal. Já na zakázku. Tak, možná ještě o jeden blok, že tady bude. Napíšeme jede. Jakože jo. A my to teoreticky musíme ještě dovést. Tak tady můžeme udělat nějak čestku. Jo, tady jak jsou ty hopry. Takhle. Na chvilku zastavíme. Branch minovat zde. Tak a mělo by to všechno jít do těch čestek, jakože ty sugarcany. Tady všechno padne, tak půjde do těch čestek. Jo. Tak. Tady ještě si dáme tady tyhle bobustky. To takhle zastavíme. Takhle. Dobrý. Tím pádem ještě si ještě se stavíme na spawn. Pro ty 100 diamantíků. Můžeme se stavit. A potom bych to video ukončil. Takže farmu jsme si ukázali. Na spavu. Teď ok. Ok. Au, bolí. Jak to, že nemám vypnuté ty? Ne, to jsem to nastavil. Čekejte. Musím si nastavit vypnutí mraku. Protože... What? Jsem asi úplně slepý. Dobře, to si nastavím potom. Dobře. Tak, to už je lepší. Kde jsi? Napsal jsem to špatně, ale dobře. Tady jako máme můj poklad. Tady máme pro něho zásilku. Tak, špatná. Tady tohle. Vypadá jako 10 ingotů. Takhle rozložených, jako... Jsem ještě nikdy. Za 100 diamantů se nedělá ještě nikdy kšeft. Je tady, Mirka. Teda, tak. Nádhera. Yes. Díky moc. Díky moc. To je tak málo. Není zač. Tak jo, já se tady s váma rozloučím. Díky moc, že jste koukali a uvidíme se zase příště. Ahoj!